V letošním roce už je to pátá žádost, která přišla na Liberecký kraj v souvislosti s náhradou škody od chovatele a v letošním roce už ta částka teda se vyšplhala na necelých 35 tisíc korun. Jinak pro zajímavost z té tabulky, kterou máte přiložené, je i to, že zajímavé teda je na ně to, že ten blok vlastně tady opravdu asi působí ty dva roky. Je to z toho patrné, že dřív převažovaly škody na rybách, to znamená kormorán a podobně. Takže teď je nejaktivnější ten blok a samozřejmě ostatní informace jsou v té tiskové zprávě.